Hezký den, vážení přátelé života bez hranic.cz. Rádi bychom vás informovali o tom, že jsme na web www.životbezhranic.cz přidali nový článek s názvem Co vás brzdí? Zhoďte ten batoh, který sebou vláčíte s pomocí ruš. Co vás v životě nejvíce zatěžuje a brzdí? Přemýšleli jste někdy na touto otázkou? Pravděpodobně zjistíte, že jsou to různé psychické bloky. Jak se zbavit a vyčistit od svých bloků? Zkuste ruš. Zkuste metodu rychle a účinné změny skutečnosti, neboli takzvané ruš metody. A neblokujte si svůj život, úspěch a štěstí. Článek pro vás napsal Tomáš Multana, který se v článku dělí o svůj osobní zážitek, který měl u lékaře ve svých 12 letech a v té chvíli si způsobil nebo vytvořil traumatickou zkušenost, která se přenášela do všech jeho dalších vztahů v dalším životě. Svůj batoh, pomyslný batoh, nosil 25 let a s pomocí metody ruš se jej navždy zbavil. Běžte tedy na, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek a nechejte na sebe působit tuto metodu. Přejeme vám hezký den, uvidíme se na druhé straně.